Bylo krátce po 7 ráno, když Klára stála u kuchyňské linky, ruce opřené o chladnou desku a oči upřené na hrnek s nedopitou kávou. Venku na sídlišti štěkali psy a z oken paneláků se linul pach smažených vajec. Telefon na stole zavibroval, ten zvláštní, neklidný druh vibrace, který okamžitě vtáhne člověka zpátky do reality. Na displeji svítilo jméno Petr. Byl to její bratranec. Nepromluvili spolu roky. Zvedla to a než stihla cokoliv říct, ozval se v telefonu naléhavý rozechvělý hlas. Kláro, prosím, já potřebuju pomoct. Je to vážné. Jsem v nemocnici s Táňou. Nemáme peníze na zákrok. Potřebujeme zálohu do zítřka, jinak... Hlas se mu zlomil. Klára se opřela o skříňku, snažila se vstřebat každé slovo. V pozadí slyšela dětský pláč a monotónní pípání přístrojů. Nebylo co řešit. Kolik? Zeptala se bez váhání. Věděla, že na svém účtu tolik volných peněz nemá. Ale věděla také, jaké to je, když čas běží proti člověku. Do hodiny už seděla v autě, jela přes město k bance a v hlavě jí tepalo jen jediné. Musí to stihnout. Počasí bylo sichravé, mrholilo. Kapky na skle se spojovaly do stříbrných potůčků. V bance jí úřednice upozornila, že tak vysoký výběr bude znamenat, že na jejím účtu zůstane skoro 0. Klára jen podepsala formulář. Neptala se, co to pro ní bude znamenat příští měsíc. V nemocnici našla Petra na lavičce před oddělením. Oči měl zarudlé, vousy neupravené. Když jí bral obálku s penězi, stiskl jí ruku a řekl: Zachránila jsi nám život, nikdy ti to nezapomenu. Nebyl čas na víc slov, sestra už mávala, ať jde dovnitř. Klára zůstala na chodbě, mezi cizími lidmi, co spěchali s kyticemi a plastovými taškami. Cestou domů si všimla, že si nevzala ani drobné na parkování. Musela auto nechat stát bokem, v uličce mezi starými garážemi a jít pěšky zbytek cesty. Boty jí prosákly. Přesto necítila lítost. Byla si jistá, že udělala správnou věc. O týden později jí od Petra přišla krátká zpráva. Táňa doma. Děkujeme. To bylo všechno. Žádný další kontakt. Časem i ty 2 řádky zmizely mezi jinými zprávami, jako kdyby nikdy neexistovaly. Klára žila dál. Někdy jí napadlo, že se Petr možná stydí, nebo že prostě nemá sílu mluvit o tom, co se stalo. Roky plynuly. Klára se potýkala s vlastními problémy. Přišla o práci, musela se stěhovat do menšího bytu. Nikdy Petra o nic neprosila. Vzpomínka na tu nemocniční chodbu se stala jen tichým stínem, který ji občas doprovázel, když stála sama u okna a dívala se na déšť. Ale osud má zvláštní způsob, jak vracet nevyrovnané účty. Jednoho chladného podzimního večera zazvonil její telefon znovu. Na displeji. Petr. Tentokrát váhal, než promluvil. Kláro, potřebuju s tebou mluvit. Jde o práci. O jedinou šanci, co mám. V jeho hlase bylo cosi, co Klára nikdy předtím neslyšela. Tichá, skoro nechtěná pokora. Klára si položila telefon na stůl a chvíli na něj jen hleděla. V bytě bylo ticho, jen z kuchyně se ozývalo monotónní kapání kohoutku. Slova jediná šance jí zněla v hlavě jako vzdálený ozvěn, který ne a neutichnout. Nakonec mu poslala stručnou odpověď. Zítra odpoledne. U mě. Druhý den se podzimní nebe zatáhlo ještě víc, vzduch voněl kouřem z komínů a mokrým listím. Klára uvařila čaj, uklidila stůl a přestože se snažila působit klidně, cítila v žaludku napětí, které ji nutilo přecházet z místa na místo. Když zazvonil zvonek, otevřela dveře a proti ní stál Petr. Vypadal starší, unavenější, ale pořád měl v očích ten známý pohled, který kdysi dokázal člověka přesvědčit, že je na jeho straně. Ahoj, řekl tiše. V ruce držel složku s několika papíry, zmačkanou od dlouhého držení. Sedli si ke stolu. Než začal mluvit, napil se čaje, jako by potřeboval odložit okamžik, kdy všechno vysloví. Přišel jsem o práci, řekl nakonec. A
Mám nabídku. Ale podmínkou je, že musím projít přes výběrové řízení, které vede tvoje firma. Ty máš tam slovo. Pokud bys mohla. Podíval se na ni. Nebylo v tom nic přímo prosícího, spíš směs obav a neochoty být zranitelný. Klára se na něj dívala dlouhou chvíli. V mysli se jí vynořila ta dávná scéna z nemocniční chodby, jeho sevřená ruka, jeho slib, který pak nikdy nenaplnil. Nechtěla ho trápit, ale cítila, jak se uvnitř ní pomalu roztáčí staré kolo otázek. Pamatuje si, nebo už je pro něj všechno dávno uzavřené? Před 5 lety, začala klidně, jsem ti půjčila skoro všechno, co jsem měla. Bez smlouvy, bez podmínek. Nebylo to pro mě snadné. Nikdy jsem od tebe neslyšela nic víc než jednu zprávu. Slova vyšla pomalu, bez hněvu, ale každé mělo svou váhu. Petr sklopil oči. Vím, řekl po chvíli. Neomlouvá mě to, ale tehdy jsem myslel jen na Táňu a pak už jsem nevěděl, jak začít. V místnosti se rozhostilo ticho. Venku projelo auto, v dálce zaštěkal pes. Klára cítila, že má moc, kterou před lety neměla a že teď na ní záleží, co s ní udělá. Nebyla to pomsta, co jí zajímalo. Spíš otázka, jestli se člověk dokáže opravdu změnit, když se karta obrátí. Dobře, řekla nakonec. Podívám se na to, ale chci slyšet všechno. Proč jsi přišel o práci, co se stalo od té doby? Bez toho nemůžu rozhodnout. Její hlas byl klidný, ale pevný. Petr přikývl a začal vyprávět. O firmě, která zkrachovala, o dluzích, které na něj spadly, o manželství, které se pomalu rozpadalo. Každá věta odkrývala další vrstvy jeho pádu. Klára poslouchala a přestože cítila soucit, držela si odstup. Věděla, že tohle setkání je teprve začátek něčeho, co bude vyžadovat víc než pár slov u kuchyňského stolu. Petr mluvil téměř hodinu. Slova z něj padala pomalu, jako by je tahal z hloubky, kam se roky bál podívat. Vyprávěl o zakázkách, které nedokončil, protože se snažil ušetřit na nesprávných místech. O kolegovi, který ho podrazil. O zákaznících, kteří přestali platit. A nakonec o tom, jak se ocitl na seznamu lidí, kterým už banky nechtějí půjčovat ani korunu. Klára si všimla, jak se mu ruce lehce třesou, když bere hrnek. Byl to jiný Petr, než kterého znala z mládí, sebejistý, hlasitý, vždy připravený na vtip. Teď tu seděl muž, který ztratil nejen peníze, ale i jistotu, že ví, jak se svět kolem něj točí. A proč zrovna teď? Zeptala se nakonec. Proč já? Petr se nadechl, ale odpověď hledal déle, než čekala. Protože jsem slyšel, že u vás hledají někoho na místo, které bych zvládl. A ty... Jeho hlas se na okamžik zlomil. Ty jsi jediná, kdo mě ještě může brát vážně. Ta slova v ní cosi zlomila. Nebylo to odpuštění, ale spíš zvláštní, hořkosladká směs uznání a bolesti. Vzpomněla si na svůj tehdejší pocit, když mu předávala peníze, že mezi nimi vzniklo něco neviditelného. Závazek, který oba ponesou. On ho tehdy odložil, ona ne. Klára se zvedla a přišla k oknu. Ulice byla mokrá a leskla se pod pouličními lampami. Lidé spěchali domů s igelitkami. V tom tichu se rozhodla. Dobře, podívám se, co se dá udělat. Ale nebude to žádná protekce. Půjdu za vedoucím výběru a řeknu mu, že tě znám. Zbytek je na tobě. Petr přikývl. Děkuju, řekl tiše, ale v jeho pohledu byl i stín obavy. Možná věděl, že tohle není jen o práci. Možná chápal, že tohle je zkouška, kterou už nemůže obejít. Když odešel, Klára zůstala stát u dveří ještě dlouhou chvíli. Bylo zvláštní cítit, že situace se obrátila. Nešlo o pomstu, spíš o to, že měla v rukou něco, co mu mohlo změnit život. Stejně jako on kdysi držel v rukou její důvěru. Ještě tu noc si otevřela laptop a napsala zprávu vedoucímu náboru. Stručnou, bez zbytečných slov. Zmínila Petrův životopis, jeho dřívější zkušenosti. Pak zavřela počítač a dlouho seděla po tmě. V hlavě jí běžela jediná otázka. Jestli dostane tu šanci. Co s ní udělá?
Venku se zvedl vítr a z dálky zaznělo kovové bouchání nezajištěného plotu. Bylo to varování, nebo jen náhodný zvuk. Klára si nebyla jistá, ale cítila, že brzy přijde chvíle, kdy se všechno ukáže a nebude cesty zpět. Týden poté dostala Klára e-mail od vedoucího náboru. Petr postoupil do finálního kola. Má slušné zkušenosti, stálo v textu, ale chci se tě zeptat, jaký je osobně. Můžu mu věřit? Ta věta jí zastavila. Pochopila, že teď to není jen o doporučení, ale o tom, jestli dá Petrovi záruku, která ho může zachránit, nebo mu definitivně zavřít dveře. Seděla u stolu, prsty na klávesnici, ale místo odpovědi se jí před očima znovu vynořila nemocniční chodba, pach dezinfekce, jeho sevřená ruka a slib, který se rozplynul jako pára. Vdechla a vydechla, pak pomalu napsala. Petr je schopný, pokud má jasný cíl, ale měl v minulosti problémy s odpovědností. Doporučuji dát mu šanci, s jasnými podmínkami. Klikla na odeslat a zavřela laptop. O 2 dny později jí zavolal Petr. Dostali mě, řekl, a i přes snahu znít klidně v jeho hlase slyšela radost a úlevu. Začínám v pondělí, Kláro. Já vím, že ti dlužím víc, než si dokážu představit. Tak to dokaž tam, odpověděla stručně. Chtěla, aby její hlas zůstal pevný, bez sentimentu, ale uvnitř cítila, jak se něco pomalu uvolňuje. První týdny chodil Petr do práce dřív než ostatní. Zůstával déle. Občas jí napsal krátkou zprávu, bez zbytečných slov jen zvládl jsem to nebo dnes dobrý den. Klára to nekomentovala, ale četla každé slovo. Jednoho pátečního večera, když zavírala kancelář, zahlédla Petra u vrátnice. Stál tam s malým balíčkem, zabaleným v hnědém papíře. Pro tebe, řekl a podal jí ho. Uvnitř byla skleněná dóza s domácí marmeládou a pod ní krátký vzkaz. Nezapomněl jsem a tentokrát nepřestanu. Podívala se na něj. Nebyla to omluva v plném slova smyslu, ale něco v jeho pohledu říkalo, že se konečně naučil chápat cenu toho, co kdysi dostal. Bylo to tiché, nenápadné gesto, ale silnější než slova, která se roky neodvážil vyslovit. Když šla domů, déšť bubnoval do kapuce a ulice se leskly světly lamp. Cítila zvláštní klid. Ne proto, že by se minulost vymazala, ale proto, že se poprvé od té nemocniční chodby něco uzavřelo. Ne úplně, ne definitivně. Ale dost na to, aby mohla jít dál a vědět, že někdy se závazky nevyrovnávají penězi, ale tím, že člověk konečně začne držet slovo,